Takže zdarec lidi, vítejte u dnešního vlogu. Dneska jsem se s kámošema vydal na rozhlednu. Opět uvidíte nějaký záběry z rozhledny. Tentokrát se nacházíme v Telči a rozhledna se jmenuje Oslednice, takže jsem na to strašně zvědavej a těšte se na super video. Tentokrát udělám nějaký krátký, jenom nějaký kratší takový. Takže snad si to užijem. Jdeš ty vole? Paparazzi, jo? Ale už asi jsem to trošku podcenil, ty vole, s tím oblečením, jako je mi zima, ty vole, jako svině. Jo, mám jenom tričko. Skšil to v kouty, vole. Já chudák jenom tričko mám, vole. Jo. Ty pičo, kam to jdem, ty vole, tady není žádná rozhledna. Hej, kam jdem? Jdem do JZD. My jsme totiž měli jít tam, ty vole, doleva někam. My jdem do JZD, vole. Já nevím. To je tam ještě ty starý a hejtle, vole. Ty vole, když se vracíme úplně stejnou cestou, kde jsme byli teď, co děláte prdel? Já bych se jim neudělal ostrů, jakže. To je tak vždycky, ale. To už asi nic neukazuje, co? Co? Takže už kráčíme nahoru k rozhledně. Jak? Píčo, tady jdi do hajzu, pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem, ty hajzle! Ne, nechci tady dělat agresivní action, fakt ne, ty vole. Jau! Čuráku! Nefoť mě! Kolik je? Tak tři. Mají otevřeno do čtyř. Nebo hovno, do pěti, do pěti. Takže, 31 metrů vysoká rozhledna. Je zavřeno! Cože? Jo. To si děláš prdel. Vy tam psali, vole, neděle otevřeno. No to je vajzlek. Můžem přejít nějak, ne? Takže tohle jsme, přátelé, nevychytali, ty vole, to ne. Tak si aspoň natočíme takhle pěkně. Tak to je škoda. Tady krásný záběr na Telč. Aspoň něco, když už nic. Ale rozhodneme se v autě, kam pojedem, ne? Okej. Okay. Nevím, ty vole, na Rošteyn. Tam to je zavřený, jo. Tak jen podívat, víš co. Co uvidíš, zavřenou bránu. Jo, dřevěnou ještě k tomu. Tak seš pičo, ještě podržko. Drží, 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 pojď. Pojď, pojď zase, ty vole, bacha, já jsem chtěl jít. Ty vole, jste čuráci. Přivozet nevodjedem, to nevyjedem. Co? Bacha, action. Bacha. Hoši, vole. Ty vole, to je v prdeli, dívej se na ty děcka, ty vole. Já mám strach, ty vole. Ale dělej on tam. Hoši, tak já jednu. Ty tomu šlápnu. Zajď si tam a otoč se tam prostě, ne. Ty vole, ty děcka, ty piči. Jedou, jedou. Jedou, jedou. Dobrý, dobrý. Tak jedu doprava, doprava, co? Asi jo. Takže kam jedem, nebo co? Do Třebíče. No, zkusím se podívat do kavárny. Sedem si na kafe. No, třeba. OK. Aspoň něco, ty vole, když už ne ta rozhledna, vole. To jsem teda nasranej, vole. Fakt. Takže přátelé, vole. Sledujte to. Krásný vejlet dneska, ty vole. O píčo, jsi mi zebral duši. Rozhledna zavřená, vole. Až od března, na to seru. Protivný. Mám hlad. Kolona, jak se tady ve tři vejde, mi taky dva tlustě žijí, vole. Bustíci. Já mám hlad. Dej to do kufru normálně, ale zase pak, mi nerozmrdáš to, vole, světlo. Ty nefunguje. Ty to máš ty takhle hovno. Hoši, vole, to mi řekněte, jak se tam sedne, vole. Odemči, prosím tě. Čau. Nazdar. Čau. Já nevím, kola, ty pěkně postoj. To říká to. Takže jedeme do Třebíče, okej. Okay. We'll be right back.
Takže přátelé, už jsme v Třebíči a nakonec jsme si vybrali, že půjdeme do steakhouse, takže si dáme steak pěkně a to je asi všechno, no. Takže zatím zdarec. Hej, noši, tam je nějaká tma, ne? Jo. Ale proč? To ne. Tyhle, to je dneska teda vejlet, jako. Jo, do 16, ještě, jo. Super. Tak zaklep. Já znám toho majitele, toho. Tak mu zavolej, ty vole. Máš na něj číslo, přátelé, to si snad děláte srandu. Tak kam jdem? Takže jako kam jdem? A jak to bylo na kafe? Kam jdem? Ne, něco lepšího. Tak kam jedem? Hele, jedem na kočky, tam koupíme jídlo od auta. Jo. A ne, že se mi budete smát, že mám růžový pokud. A jedem k Adela. Takže jak to nakonec dopadlo, Bohuši? No tak špatný to nebylo, na třetí pokus. O, ale aspoň něco. Krásný smažák s masem jsem si dal. Ten, a tentokrát to objednal správně. Tentokrát správně, ano. Tak už se domluvím, že mají svět tam sama. Bohuši, že to musel překládat. No, to se tam tam zdarec, no, tak někdy příště zase. Třeba zítra zase. No, takže přátelé, jako na to, jak to venku vypadá, tak za 2 hodiny jedu do práce a absolutně se mi nechce, protože tyhle vánici jako... OK, takže pokud se vám dnešní video líbilo, dnešní trip, pokud se vám líbil, tak dejte like, odběr, napište nějaký pěkný koment a tohle video nazvu asi den, kdy se nic nepovedlo, protože se vážně nic nepovedlo, jak jste mohli vidět. Rozhledna zavřená, no prostě... Vejlet za všechny prachy. No nic, tak se mějte a zdarec!